Akademii v roce 2013 a na úvod jsem si tady pro vás připravil takovej 3 až 4 minutový proslov, tak jo, tady je, pardon, tak to není pohled, to je, to je trapat. Pardon, no tak proslov asi budeme muset nějak přeskočit, no. Tak já bych si tady sem pozval naše běžce, kteří už se tady rozcvičujou, a zahájil bych naší akademii tím, že bychom je mohli odstartovat. Takže připravte se na start, pozor, teď. Ano, rozpálili to už na úvodní pravice. Ano, dobíhají a jsou pryč. Takže nyní se připraví prima, kvarta, čtvrtá O a sekunda.